Juro, ty mě to dneska musíš pokazit, ty záběry. A jak se pije? Hodně. Jak v Moravany. To znamená moc? 20 zorků. Jak na Horňácku. Ale na Horňácku se pije na plnou hubu. Koláček si dej. Kolik jste jich udělala? Kolik jste jich upekli tady v Moravanech? 5 krabic. 5 krabic můžu teda? Ano, já si jen. To koštuju. Víš, kolik říkalo? 4 tisíce kuláčků míře, že pekli. Od středy. A kam? No, sem a na svají sem a na pohří ona měla. Kde to pekli? Kde to pekli? Kde? Oni akorát vyčli. Pučko, pučko. Teď akorát jdu z těch vodůkem. Jiřina je známá tady. Kuchařka, cukrářka. Cukrářka. Ani jedna, ani druhý. Samouk. Samouk. Takže paní Pučková je samouk, kuchařka, cukrářka. Jak je to lepší, když to říkám? No, samouk. Jako to jsem... Tak kolik jste udělala těch dolečků tady na to zpívání a na, na svatbu, na zpívání? Na to zpívání 700 asi. 700. Mm-hmm. A celkově prý 4 tisíce? No. Teďka no. Před tento víkend. Tento týden, tak. Tak to je krásné. Tak já vám blahopřeju. A jsou chutné velice. No ježiš. Děkuji, manžel máte kde, to je zpěvák. Ona mě pomáhá, no. A ona i zpívá, že? A i zpívá. Tak děkuji, nech to napečete ještě tisíce. Dobře.